Tak vás tady vítám při dalším videu, kdy jsem si vybrala obrázky na měsíc duben. Ale nejdřív, než začnu s měsícem dubna, jedna slečna paní chtěla vědět, jak vypadají školní prismakolorky. Tak já je takhle ukážu. Na každý prismakolorce je napsáno školní, doufám teda, že to jsou, ale asi jo. Takže jsou takovýhle, takhle vypadají. Mělo bych jít 48, kromě týhletý, teda to není. Mělo bych jich být 48. Takže to takhle přiblížím. Nemám ten původní obal, ale slíbila jsem jí, že jí to natočím, tak jí to natáčím. Nevím, jak bych to měla otočit, aby to bylo vidět. Takhle vypadají. Tak vám to dám takhle. Takhle vypadají školní prismakolorky, s kterými já tady furt válčím. Teda doufám, že to jsou školní, ale snad jo. Tak. Takže takhle pro paní, která to chtěla vidět, jak vypadají, když o nich furt mluvím. A teď jdeme na ty omalovánky, co jsem si vylosovala. Takže jsem si vylosovala tuto z Actionu. Jsou to takhle, ukazovala i v Peku Coloring. Já mám tady už vepředu něco málo udělaného. Většinou to mám pastelkama a pozadí křída. Pak tady mám koresky, polychromo spleť a křídy na pozadí. Tady mám ArtX pastelky a líh. A tenhle to mě čeká teďko, no. Takže s tímhle tím začnu. Nevím, jestli budu malovat i ty druhé obrázky, co tam jsou, uvidím. Zatím mám ještě asi, abych nekecala, 6 asi obrázků vymalovat, takže uvidíme. Další, co tady mám, Finlandia, co jsem si vylosovala, takovýhle domečky. Můžu vám to tady něco ukázat z toho. Takovýhle domečky, kuchyňky. Taková. Sranda. Takže tuto mám vylosovanou na. To vezmu takhle jenom tak z rychlovky. Na duben. Uvidíme, co z toho uděláme. Tak. To je Firelandia. Pak tady mám Country Charm. Tady mám teda pár obrázků nedodělaných. Jsou tady i zimní, takže zimní vynecháme. Nejspíš se vrhneme na takový lens, tyhle ty. Akorát tady teda, to opravdu netuším, jestli to vidíte, co to má znamenat. Tady vagón, tady lokomotiva a tady vagón. Nechápu to, nevím tohle teda, co s tím jako zamýšlel. Proč před lokomotivou je vagón, nebo jestli to je na druhý koleji. Zvláštní.
Vůbec nevím, jak tohle to pojmout. Respektive, jak to vymalovat. No a jinak tyhle ty už vlastně mám vymalovaný. Tadyhle ještě jeden ne. A jinak jsou tady snad skoro všechny. Jsem si myslela, že jsem dělala po pořadě, no tak. Takže bych ji chtěla nějak dodělat, takže doufejme, že nepadnu na zimní obrázek teda. Tak, tu máme další. Pak tady mám Johanu. Měla jsem vytaženou ty kytky Johany, ale nějak ty kytky nevím, prostě nějak mě nejdou. Od začátku. Tak jsem si vytáhla tuto, že teda si tady něco, a nevím ani jestli tady, jo, mám tady úvodku, takovou, a tadyhle to, a nevím, jestli tady ještě něco mám, ne, tak to je všecko. Takže to je prázdná omalovánka, takže v té Johaně něco dám. Pak tady mám zemlu znovu od Tomiče, kterou teda nejsem z ní nadšená, že jsem si vylosovala, ale jelikož a protože já tady mám jeden obrázek, teda část obrázku. Já vás dám trošku vejš. Takže tady mám jeden obrázek a na 37. stránce mám pokračování. Nevím, jakým záhadným způsobem, proč to takhle je. Tadyhle. Na tyhle ty, to je pokračování toho druhého, ty druhé stránky. Nevím, proč to takhle je, jestli to je nějak... Nevím, prostě je to takhle divně. To samý mám tadyhle z jednu stránku a... Pokračování mám taky někde kdesi. Už jsem si myslela, že si koupím novou omalovánku, ale já už tady mám těch obrázků. Jo, chci ukázat. Tadyhle. Tadyhle ten drak, co je. Tak to je druhá část, je tady. To je drak a pak je tady tyhle ty víly. Tyhle ty víly. A to je pokračování, jestli se nemýlím. Tak je někde taky, ale teď si nejsem úplně jistá, kde. Myslím, že to je tadyhle. Tady to. Takže já tu zemlu znovu, jenomže tam mám už... Jako ten nejhorší obrázek, který jsem dělala tohle toho kohouta. Jsem dělala v roce 2021. A už jenom kvůli tomu kohoutovi, že se mi nechce ta malovánka. Tady pak mám tenhle, ten hotovej. A no a tenhle tu půlku z toho. Pak tenhle ten jsem dělala, ten mám hotový, tenhle ten, ty přední mám hotový. No, takže budu muset se s tím nějak poprat. Další, co jsem neměla už dobrý dva roky, je menuet. Takže tam chci taky něco vymalovat, tady jsem malovala jeden. Tady jsem malovala. Takhle tyhle ty dva, to je jeden. To je druhý. A myslím, že tady mám ještě jeden. A asi bych si tady střihla. Tady. Asi bych si tady vymalovala jeden. Takhle. Jeden ještě letní. Tak,
Nevím, teď jsem to asi vzala z té země snoví někde, tady z toho kohouta. Takže si vymaluju tady nějaký letní, tak to je další vylosovaný. Pak s Leonou Moráňovou občas si uděláme výzvu a ona stane se, že nemá tyto omalovánky, co já. Takže jsem si vzala ještě roční Ritu. Tu všechny znáte, to ani nemusím snad listovat. A pak mám tady teda k tomu ještě všechny ty každoměsíční, to znamená paterny, taková oddychovka. Zlatou knihu, kterou bych chtěla někdy dodělat. A dudlíci. Nevím, prostě dudlíci. Abych to tady neskomolila vám. Jste se nechytali za hlavu. Takže tohle to jsou omalovánky na měsíc duben. A teďko, jelikož mám 9 druhů pastelek a kolikrát přemýšlím, jaký si vezmu, takže jsem si tady udělala 9 papírků s pastelkama. A teď si tady vylosujeme s vámi nějakou jedny pastelky. Jestli chcete vědět, který to jsou, takže jsou to Polycolorky, ArtX, Life Fast, Faber-Castell Černý, Kalory, Polychromosky, Prismy Školní, Koresky a teďkonc ty nový Dedry. Ještě teda mám Magicky, ty jsem nepočítala. A rozmývací jsem tam nedávala a pak takový těch, co mám zbytky po pár kusovkách, tak ty jsem tam taky nedávala. Dávala jsem tam akorát ty, co mám jako větší sady. Takže takhle. Kdyby náhodou mi tam padly Prismy Školní, tak budem losovat ještě jednou, protože Prismy Školní jsem měla teď konc, takže ty už asi ne. Takže zavírám oči a vybírám jeden papírek. Mám ho. A jsou to Tajemství Prisma Školní. Takže nic, takže ještě jednou. Prismy Školní dávám na stranu. Takže tyhle ty a jsou to Dedra pastelky. Takže opravdu celý měsíc budu používat Dedra pastelky. Můžu je míchat s akvarelovejma. Můžu je míchat i s akvamarkrama, ale prostě Dedra pastelky jsou na tenhle měsíc aktuální. Takže to je takhle všecko, co jsem vám chtěla říct. Já vám přeju příjemný den ještě jednou a užijte si, venku je krásně. Naschledanou a děkuju za zhlédnutí.